horní a spodní podstava toho komínu, jo. Vytvoříme to tak, že vlastně pomocí příkazu sketch. Jo, pomocí příkazu sketch. Nepůjdeme zatím do toho příkazu sledle. Pomocí příkazu sketch. První hrám v Dorisu. Udělám tam v kružnici třeba průměr 100. Tak. To je první skica. Věřím, nebo potvrdím ji. Teď si udělám pomocnou rovinu ve vzdálenosti, řekněme, 300. Průměr 100. Jsem přehnal ty 300. 200. Teď, co uděláme dál, tak musíme jak tu spodní, tak tu horní kružnici rozdělit na dvě půlkružnice, tak jo, dvěma bodama, jakoby, rozdělíme na dvě půlkružnice, nebo stačí, když na ně umístíme dva body, tak aby měli teda, jakoby, aby nám vznikly dvě půlkružnice, tak, aby byly ty dva spodní body na spodní základně otočeny oproti horním o 90 stupňů. Jo? Takže řekněme, že já si třeba v téhle, začnu teda na spodní rovině, jo? Takže v rovině, co to je, narys, si já vytvořím dva body, jo, pomocí datum point, nebo ne v rovině narys, na té spodní kružnici, na té spodní skici, já si vytvořím průsečíky s rovinou narys, jo, takže vezmu datum point, kliknu na křivku s kontrolem na rovinu, na ten nárys. Umístil jsem tam bod, jo? Ještě jednou to se poklá. Kliknu na křivku, dám volbu datum point, jo, tohle. Kliknu na křivku spodní s kontrolem na rovinu nárysu a už mám plně určený bod. Je to průsečík roviny a té křivky. OK. Zopakuju to na druhé straně. Takže zase na tu point. Kliknu na křivku s kontrolem rovinu nárysu. Mám plnotelina. Jo? Takže teď už mám tyhle dva body. Sami udělám na horní kružnici s tím rozdílem, že to nebudu dělat průsečíky s nárysem, ale v mém případě s okorysem, to znamená o těch 90 stupňů otočení. Jo? Křivka rovina. Ještě jednou.
Daří se? Jo, v těch, v té sexy, tak vezmeme příklad skrv. Slu point, necháme to tak, skrz body, potvrdíme, šáme dan. Chce to po nás, aby jsme vybrali body. Vybereme vždycky jeden bod na horní, druhý bod na spodní, jo? Jeden, druhý tak, aby nám vznikla taková prostorová úsečka. Blend, vytvoření toho pláště. Jo, jak já jsem vždycky říkal, že vybereme dvě křivky a potom další dvě křivky, které jsou od nich o 90 stupňů nebo... No. Mě to vadí moc, když ty body nejsou potočené vůči sobě, jako o 90 stupňů, ten vrchní oproti tomu spodnímu. Bude, no. To ti potom nevytvoří komín. Nebo ono, teď, když si to představíte, kdybyste jenom, kdyby to šlo rotovat tuhle úsečku, tu jednu úsečku, kterou jste vytvořili pomocí osy, tak vám vznikne to samý, že? Tak vám vznikne jakoby ten komín. To je hyperbolový. Mám to otevřený, nebo nemám tam představy, nemám to uzavřený, no řekněme,
že tam budou ty na piko, jo, zase tu součást, tak dám edit, fill, vyberu křivku, jo, tady mi to, tady se mě to ptá, co musí vybrat, jo, a uzavře to, ono se mě počítá, tak jenom vyběz, já to zapresnu. Jo, fill, udělal jsem tam jakoby čelo. To samý, když udělám dole. Edit, fill, vyberu zase tu spodní křivku, otvrdím. Jo, tak teď mám jakoby plošný těleso, uzavřený plošný těleso. A když bych tomu chtěl, když bych z tohohle plošního tělesa chtěl udělat objem, jo, to znamená vyplnit ho, aby to bylo plný, tak můžu dát další příkaz solidify, jo, když vyberu vlastně ty filty, jo, solidify teďka nejde, protože když vybírám ty filty, já jsem zapomněl udělat jednu věc. Já teď si můžu vybrat, mám tady tři quilty, jo? Jeden ten plášť, horní postava, spodní postava. V případě, že já to chci vyplnit tím objemem, tak já musím provést jednu věc a to sjednotit ty plochy, nebo jakoby se čistě zmeržovat, jakoby, jo? Tomu se říká meržování. Takže když dám vlastně, vyberu všechny tři plochy, jak horní, tak spodní postavu, tak plášť. Dám edit, merge. A potvrdím to, tak teď se mi sjednotili. Teď když to vyberu, tak už mám jakoby jeden quilt, jednu celkovou plochu, jo? Tak tam mám